integrální nůž s omotávkou místo střenek. Řekl bych velice použitelný, pěkně udělaný, široká čepel. Ta omotávka se celkem dobře drží, když u omotávky je to vždycky trošku jinak než u klasický rukojeti. Tady ale výhoda ta, že si ten paracord používáním trošku sedne a bude mít tendenci přijmout tvar podle potřeb majitele. A dá se to řešit i sundáním a používáním bez, anebo výrobou středek z materiálu, který je preferovaný. Líbí se mi ta široká čepel. To samozřejmě není na žádný sekání, štípání, ale na mnoho jiných jemnějších činností, zejména práce s potravinama. V kapsičce je dokonce brousek, což velice potěší. Mě trošku mrzí, že ty velký věhlasní výrobci, který vyrábí ty někdy až bych řekl, že předražený nože, tu kapsičku na tom pouzdře taky mají, ale nedají do ní nic. Přitom tohle je otázka 30 centů. Ještě pár korun. A nemusí to být zrovna brousek nejvyšší kvality. On tenhle ten obyčejný brousek kolikrát úplně stačí. Colt to nepodceňuje. Tak jako balení nožů nepodceňuje, tak nepodceňuje ani tyhle ty drobné doplňky. To je velice pozitivní.